Čau všichni, vítám se dnešní videa a dnešní video bude, co jsem dostala pod stromeček roku 2022. Momentálně je 1 ráno, takže chtěla jsem vypadat roztomile. Nakonec jsem to vzdala, vzala jsem se na sobě tady ten obrovský pončo. Mám na sobě takovýhle sobový teplaky, který jsem sobě měla celý den. Můžeme se na to rovnou vrhnout, abych tady nebyla do 3 do rána. Předtím než začnu, tak samozřejmě musím říct, že Vánoce nejsou o dárcích. Vánoce jsou hlavně o tom si to užít s rodinou a já jsem si to užila. Bylo to jeden z mála dní, kdy jsem se neučila. Ne, že bych se nemusela učit, ale kdy jsem se prostě vykašlala na školu. První se šutárkama, který někdy bych určitě zapomněla. Takže dostala jsme od mamky vaření s Romanem Stašou. Pokud nejde, kdo to je, tak to je výherce Masterchefa. Já jsem osobně na Masterchefa koukala, to už možná bude třeba 2018. Od té doby vlastně, co tam byly ty tři porotci, Kašpárek, Forejt a Bunčuchař. A ještě jsem dostala tady ten prstýnek společně se ségrou, jsou to vlastně takové dvě ručičky. Doufám, že tady mám všechno, že jsem na nic nezapomněla. Já si půjdu tak jako, co mi tady přijde na oko, protože jinak bych se v tom asi nevyznala. Takže jsem to všechno nacpala do takové velké tašky. Moje ségra mi koupila mixer na mlíko. Takže mám mixer na mlíko i se stojačkem. Tento mixer na mlíko se krásně hodí i na maču, kterou jsem dostala od mamky společně s takovým čajovým setem, kde byly svíčky. Reálně jsem řekla čajový set a pak jsem vytáhla svíčky. Ale počkejte, to není konec. Svíčky a čaje. Jsou to 7 čaker a je to vlastně propojení čaje a teda těch svíček a mysli, jestli jsem to dobře pochopila. Každý ten čaj a každá ta svíčka je pro něco jiného, je jich teda 7. Už jsem dneska měla ten zelený a každý je vlastně na něco jiného. Ten zelený byl na nějaký self-love a joy. Ještě tam byl i ten spicy choco čaj, což je čaj z čokoládu a chili. Potom tady ještě musím zmínit dárek, který jsem dostala od ségry k svátku. I když mám svátek až v únoru, tak moje ségra tady nebude v únoru. Takže mi dala už teďko a je to vlastně razítko, kde máte napsaný, že ta knížka je z mojí knihovny. Když už jsme u těch knížek, tak já jsem dostala 3 knížky, a to Kosti v srdci od Colleen Hoover. Potom jsem dostala Rock, Paper, Scissors, moc nevidíte tím světlem, od Alice Feeney. Slyšela jsem o této knížce strašně dobrý reviews, takže se hrozně těším. Poslední knížku, kterou jsem dostala, byla knížka, kterou jsem hrozně chtěla už od té doby, co byla vydána. Což bylo někdy na moje narozeniny 27. září. A to je The Winners od Frederika Backmana. Já mám obě dvě knížky z té série, což je Bear Town a Us Against You. A tenhle rok vyšla ta třetí, poslední knížka The Winners. Je to 700 stránek dlouhý a ani nevíte, jak moc se na to těším prostě. A ještě ke knížkám jsem teda dostala od ségry The TikTok. Ne TikTok, Book Talk Journal, čtenářský deník, kam si vlastně zapíšete název, jak ta knížka vypadá, pak hodnocení. Miluju jakýkoliv deníčky. Ještě tím čajem byl časovač na zelený čaj, černý čaj a bylinkový čaj. Tím knížka jsem dostala magnetické záložky, na které se hrozně těším. Jsou pastelový, mám tady zelený, takový vínový a do modra. Takže to se hrozně těším, až si to někam dám na knížku. A ještě jsem dostala takovou special záložku, která vlastně vypadá jako pírko. A takhle dolů jí visí taková kulička. Mělo by to být takový, jestli jsem to správně pochopila, tak by to mělo být vlastně takhle. A ten motýlek s tou kuličkou by měl takhle být venku. To je nádherná záložka. Potom jsem od mamky dostala lampičku, kde je fotka mě a mý ségry a ta lampička se vlastně prosvítí tím, že se otevře a pak se tady vlastně zcvakne a takhle máte lampičku. Tady to mě hrozně děsí, ale tohle se mi hrozně líbí, je to i na nabíječku, takže
To je taky skvělý, že tam nepotřebuju žádný baterky. Dál jsem dostala oblek na polštář vánoční. Legíny od Adidas, takovýhle šedivo-růžavý. Ještě jsem se je tady neskoušela. Pak jsem dostala takovýhle semišový, já nevím, jestli to vidíte asi, jo. Takovýhle semišový tepláky taky od Adidasu. A moje sagra měla mikinu s brámsem. A tenhle rok jsem dostala stejnou, jako má sagra. To je prostě monstruózní brams. Já se tak strašně těším, až ji budu nosit, protože já ty kolej. Vůbec nevím, jak se tam odvezu, jo? Neptejte se mě na to. Toto ještě nemám v plánu řešit. Pak jsme tradičně dostali kalendář s našima fotkama. To už je pro nás taková tradice. To dělá vždycky moje mamka. Pokaždý dělá jiný design, jiný fotky. A vždycky to koordinuje, aby se dělal fotka s tím datumem. Ještě jsem dostala čepičku. Můj největší dárek tenhle rok byla Nespresso, takže jsem dostala Nespresso kávovar na kolej. Je to fancy, já vím, ale viděli jste mě ve vlogmasu, já se učím 24/7 a kafe potřebuju. A instantní kafe není dobrý, prostě jsem strašně vděčná. A ještě k tomu přišly variace vlastně Nespres, takže si můžu ochutnat každý kapsly, a, nebo ne každou, ale tady ty kapsly, co tady jsou, a zjistit, co mi chutná, a pak si to podle toho můžu kupovat. A oni v Tesku mají kapsle od Starbucksu právě do Nespressa, takže můžu kupovat i ty. Jsem hrozně ráda, že jsem to dostala, protože vyloženě jsem se prostě na kafe vždycky těšila, když jsem jela domů nebo i k taťkovi. Moje sagra mi koupila hrnečky, které jsou ve tvaru srdíčka. Já jsem jí hrozně záviděla její, takže mi koupila moje vlastní. Když se do toho něco naleje, tak to vlastně je nahoře ve tvaru srdíčka. Takže teď mám celou kavárnu na koleji, protože mám kafe. Můžu si udělat mlíko, to si sice nekupuju, ale můžu si ho udělat. A ještě si dám tady do těchto krásných srdíčkových hrnečků. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Bylo trošičku kratší, protože já se snažím jít spát za prvý. A taky to nezdržovat. Nevím, jestli vás baví ty videa, jako nevím moc, co bych o tom mluvila. A chtěla bych vám moc poděkovat za tenhle rok, protože asi už žádný video do nového roku vydávat nebudu, jelikož je to reálně v neděli. Takže to už bych žádný video nestihla, takže bych vám moc chtěla poděkovat za rok 2022. Musím říct, že mě tenhle rok hrozně začal bavit točit a stříhat, a jsem se vrátila do toho svého, že to je vlastně můj koníček. Takže moc děkuju za to, že se na moje videa koukáte. My se uvidíme hned prvního, doufám teda, když všechno půjde dobře, s mým wrap-up listem za rok 2022 o knížkách. Přeju vám všem šťastný nový rok, ať do ní vkračíte pravou nohou. Pokud děláte přijímačky příští rok, tak ať se vám vydaří přijímačky. Pokud děláte, já nevím, státnice, ať se vám podaří státnice, nevím, co všechno můžete dělat. Maturitu, pokud děláte maturitu, tak přehodě štěstí. Nevím, proč teď mluvím o maturitě, když je leden. To asi nikdo nechcete slyšet. Vlastně ještě prosinec. A nic, já už tady jenom kecám. Měla bych jít spát, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo a doufám, že se vám líbily všechny moje videa v roce 2022. A uvidíme se příští rok. Pip and smile. Bye. Santa, tell me if you